tady řeknem něco k tomu debatou, protože si osobně myslím, že je strašně super a i hodně kvalitní. A hlavně se mi líbí, jak se to jednoduše otvírá. A s jedním klikem zase se to zavře. Tak jdem na to. Takže jedná se o batoh Gusví Patriot s objemem 9 litrů a není moc velký, protože já jsem nechtěl velikej a ten, co jsem vozil minule, to byl Osprey Raptor, ten byl 10 litrový, ale oproti tomuhle byl dvakrát tak větší. Jo. A hlavně měl i kolem pasu, takže jste se docela zapotili, jo, když byl na zádech. A tady ten je úplně v poho, protože má jenom tohleto se dotýká zad, jenom tyhle ty dvě výstelky a pak jenom tady nárameníky. Jinak super. Tady to je na suchý zip, takže se to prostě dá různě štylovat, to samý tady. Jo. Má to hydrovák, už v ceně. A pak to má jednu vychytávku, že tyhle ty popruhy se dají vyměnit, přímo k tomuto dělají na držák na GoPro. Takže to je to úplně samý, akorát, že tady má ještě tu desku na GoPro, na uchycení kamery, což je super věc. Tak a teď si ukážem, co to má za kapsy. Tady to má jednu kapsu. Jenom takovou malou. Na nějaký blbosti. Ale narvete se mi nářadí při nejhorším. Já tam skoro nic nevozím. Pak jsou tady, si můžete dát na chrániče. Nebo na bundu prostě. Pak je tady na helmu. Narvete tam helmu úplně v pohodě. Pak je tady malá kapsa. Má různé blbosti. Občanku, telefon. A pak je tady hlavní kapsa, kde mám různé věci. Náhradní ruši, pumpičku a nářadí, lepení a blbosti. Pak vozím 4 rychlopásky. No. A pak je tady 3 litrovej hydrovák. Super. Většinou tam vozím tak 2 litry. Hadička se dá sundat. Úplně na údržbu, úplně super věc. Takhle to vypadá. Prostě jednoduchý. Easy. Není těžký. Prostě mě vyhovuje úplně suprově. Hlavně je malej, to jsem chtěl, abych měl malej batoh. Jo, dá se to nastavovat podle potřeby. Jo. Tohle tam není originál, to je moje podpora Trutnov Trails. No, takže super věc a hlavně je ze super materiálu. Je takový hodně tuhý, že prostě vidět, že to něco snese.
jo, že se to jen tak neprodře. Jo, je to silon, ale fakt jakoby je vidět na první pohled, že to prostě hodně vydrží oproti jiným batohům. Jo. Takže já jsem s ním velice spokojený. Hlavně je malej, jo, nepotím se v něm a vejde se mi do něj všechno to, co já potřebuji. Jo. A i víc. Takže úplně skvělý batoh. Jo. Hydrovák. Úplně super. 3 litrovej, já vozím tak 2 litry. Bohatě mi to stačí. Jo. Ono to pak je zas moc těžký. Náhradní duše. Kdybych náhodou jí proříz a nešlo to zalepit. Elektrikářský pásky. Nebo rychlou stavačky. Malá pumpa. Teleskopická. Nouze. Úplně super. Kapesník. Suchý zip. Jo, vždycky se hodí. Tady mám Verzaik. Tohle to je z toho původního Raptoru. Z toho batou, co jsem měl. A to mám veškerý Verzaik. Jo. Náhradní lanko. Kdy náhodou. Tady mám, používám tohle místo Mumpak. Už to používám 20 let minimálně. Jsou to normálně z kohoutku páčky. Jo. Není to těžký, je to kovový, pogumovaný. Jo. A nikdy jsem s tím neměl žádný problém. Úplně super, hlavně to nezlomím, jak normální Mumpáku. Jo, co už jsem kolikrát viděl. Fakt, to používám fakt minimálně 20 let určitě. A funguje to úplně stejně. A pak tady mám lepení. A tady to je přímo ke kolu Orbe Ralom. Je to stahovák a nebo na jak je zadní osa, tak to je klíč na utahování těch čepů. A tady mám akorát univerzální kleště, je tam nůž, pilka, nějaký otvírák, no prostě malý, jednoduchý. Když je člověk v nouzi, tak tohle se hodí. A co se týče multiklíče, tak to vozím na kole. Protože ten je jakoby těžký a mám ho přidělaný na kole místo košíku. Protože košík nepoužívám. No, vozím, vždycky vozím batoh s pitím. Jednoduchý prostě. Tak tohle je všechno, co já vozím. Myslím si, že víc člověk nepotřebuje. Protože když jste někde v bajparku nebo v trade centru, tak co? Vždycky tam dojedete autem. Jo, takže nikdy nejste tak daleko, abyste tam nemohli dojít. Jo, abyste vozili celý Verzaik sebou. Jo, prostě důležitý věci. Jak si zalepit kolo a k tomu všechno, co potřebujete. Nic víc, prostě. Tohle dohromady váží kilo, možná ani ne. Jo, plus voda, většinou vozím ty 2 litry, jak jsem říkal. A samotný batoh, kolik může vážit s tímhle, když je to prázdný. Taky kilo max, vůbec není těžký. A úplně jednoduše. Učím to tam. To na suchý zip. Co jsem měl u toho Raptoru, tak tady to bylo umělá karabinka a ta se časem ulomila. Tohle to si můžete dát buď to zprava nebo zleva. Tady je pak ještě na sluchátka, kdybyste náhodou. Šup, easy.
stahovací pásky vždycky se hoděj. Sice jsem ještě nikdy nepotřeboval na nic, ale hoděj se. No, šup, vercaj. Mám tam lepení. Protože nemám bezduše zatím, ale na novém kole, na tom, tam si to určitě dám. A kapesníčky, nikdy nevíte, kdy vás to chytne. A šup. Easy prostě. Tady můžete hodit helmu nebo integrálku, zapnete ji tam. Tu jako pověsíte na to. Tady zabradu to. Procvaknete. A je to. Tam si můžete dát chrániče. Celý. Tady do ty taštičky nic moc velkého. Ale když budete chtít, tak do toho narvete spoustu věcí. Ale říkám, já vozím jenom to nejpotřebnější. Dá se to nastavit, prostě úplně super věc. Jednoduchý. To a jedním tím a je to. Nemám tady nic kolem pasu, co by vás škrtilo anebo se potilo. A batoh úplně v pohodě. Dá se to stahnout jak podle potřeby. Takže já jsem s tím batohem velice spokojený. Jo? Dlouho jsem hledal batoh, vybíral jsem i mezi jakoby známějšíma značkama. A nakonec jsem prostě si vybral tenhle. Vozí ho většinou motorkáři, většinou jsem to viděl na kroskách, co takhle jezdějí. Tam to je asi hodně známý batoh, nebo značka. Ale dělají spoustu variant. Jo, jak pro cyklistiku, tak pro běh, do hor, jo, na túry, ale hodně i na motorky. A právě, že se zaměřují asi na to, aby ty batohy nebyly veliký. Jo, a jednoduchý. Všechny ty batohy, co jsem viděl, tak mají tenhle ten patent. Jo, tohleto zamírání, upínání toho batohu, to mají všechny. A jejich mraky, nepřeberné množství typů, barev, prostě všeho možného. Jo. A prostě ty batohy jsou pěkný a i fungují prostě, tak jak mají. Já nemám rád prostě velký batoh na zádech, aby to bylo prostě do půl zad, veliký, co to. Člověk, když jede, tak se určitě každý to tak má, že co, aby byl co nejlehčí a vez toho co nejmín. Jo? Já, že nevozím flašku, jo? Mám tam místo toho přidělaný vercajk. A tak vozím prostě pití tady. To vozím prostě to. A bez batohu nedám ani ránu, protože nikdy nevíte, kdy píchnete nebo něco, když nemáte bezdušáky. Jo? A i tak, i když máte bezdušáky, tak tu gumu můžete proříznout. A co potom? Tak prostě radši vozím nějaký ten základní vercajk, to nejdůležitější, abych se aspoň takhle, když jedu tady nebo někam dál, tak abych se dostal domů. Jo, jakýmkoliv způsobem. A tak proto mě tohle to bohatě stačí. Byl tam brouček. Jo, takže koho to zajímalo, tenhle ten batoh, tak se tam koukněte. Jo, zadejte normálně na Google to usví a hned vám to tam vyjede. Jo, tady jsou asi tři shopy nebo víc, co jsem já našel, a za super cenu, jo. Normálně ho prodávají tak 4,5,
ale ve slevě jsem ho koupil i za 2,5. Koupil jsem si 2, protože si myslím, že jsou fakt super prostě. Jo. Takže já jsem s ním fakt spokojený. A jsem už kolikrát na něj spadl, nemá to teda páteřák, jakoby chránič na páteř, ale i tak jsem kolikrát spadl a úplně v pohodě, jo. Takže asi to základní snese i tak. Takže to je tak všechno, no. Tak zatím a příště. Tak.